Knižka Zasobkami pacifiku od Petra Jakše byla pro Aleše Nováka osudná. Když si ji v dětství přečetl, věděl, čím chce být geologem. Bohužel cesta k vysněnému oboru nebyla jednoduchá. Environmentální geologii začal studovat až po čtyřicítce po dlouhaleté službě v Armádě České republiky. Měl o 20 let mladší spolužáky a spolužačky. Jak na Přírodovědeckou fakultu Aleše Novák vzpomíná, jste dlouho pracoval u Armády České republiky. Z ní jste ale odešel a splnil si je dětský sen. Je to tak? Vždycky jsem chtěl být geologem. Jedna z prvních knížek, kterou jsem přečetl, tak byla o geologii. Byla to knížka od Petra Jakše, velkého českého geologa. Jmenovala se Zasobkami Pacifiku. A když jsem tuhle knížku přečetl, tak jsem věděl, co bych chtěl být geolog. Bohužel ta cesta k té geologii u mě vedla trošku klikatější cestou, ale nakonec jsem na to pole dorazil a geologem jsem se stal. Co vás na geologii nejvíce přitahuje? To poznávání. Poznávání prostě přírody, přírodních systémů, ta minulost, ta interakce jednotlivých složek životního prostředí mezi sebou a i ten člověk, ten nevypočítatelný faktor, který do toho všeho zasahuje a tedy eh, tu přírodu, ten systém si eh, přetváří k obrazu svému s většími nebo menšími úspěchy a i s některými negativními následky. Vy jste geologii studoval při práci nebo prezenčně? Přece jen vám bylo po čtyřicíce? No tak při práci nebylo to denním studiem, musel jsem si ten svůj život uspořádat, něco mezi práci, rodinu a to studium. Takže jako počátku to pro mě, první rok byl pro mě hodně těžký. Jako musel jsem se naučit se především učit, udělat si nový, život, nový systém, přeorganizovat si všechno. A potom roce se to nějak usadilo, já už jsem cítil, prostě, že to dám, a byl jsem k tomu i hodně motivovaný, tím, že jsem to chtěl udělat, a já když mě několikrát v životě, když jsem chtěl něčeho dosáhnout, tak jsem si zase, já čerpám z knih, jako ve své inspiraci. Vzpomněl na španělského dobyvatele Hernanda Cortéze, který když se vylodil v Mexiku, tak udělal to, aby udřel jednotu a motivaci u tak spálil lodě. Takže nikdo nemohl myslet na cestu zpátky, všichni museli nopřet. Tak já jsem to své rozhodnutí oznámil širokému okolí, kamarádům, těm, co mi přáli i nepřáli. Takže jsem byl motivovaný prostě dojít do cíle. Jak to vzala vaše rodina? Tam jenom v tom podporovala. Kdo by podle vás měl studovat geologii? Člověk, který ji studovat chce. Ne, že to najde někde v nějakém seznamu studijních oborů a nějakým tím způsobem, jak je to, ho to zaujme, měl by k tomu mít už nějakou cestu, minimálně ten vztah k přírodě, vztah pobytu venku, protože geologie je z velké části o práci v terénu a její následné práci v laboratořích a následné interpretaci. Je to multidisciplinární obor, toho člověka by mělo bavit víc disciplín, měl by být úzce specializovaný, měl by... Mít nadhled, měl by mít vytrvalost a trpělivost, protože tahle práce je i hodně o trpělivosti. Vy v současné době pracujete u České inspekce životního prostředí. Bylo to první vaše zaměstnání, které jste získal po absolvování studia? Já jsem toho několik víc, ale tohle, tohle zaměstnání mě zaujalo tím, že je to práce pořád o ochranu životního prostředí s její složkou jako povrchovou, Je to, pracuji na oddělení odpadového hospodářství a tam svých zkušeností ze studia i z, z geologie jako hodně využívám, protože člověk od, tymi odpady Nějakým způsobem interaktuje se ze zemským povrchem, ovlivňuje ho, vytváří nové, generuje nové geologické procesy, geochemické procesy, znečišťuje e, to životní prostředí, znečišťuje horninové prostředí, to má e, následný vliv na další složky životního prostředí, jako je voda a ovzduší, takže to spolu velmi souvisí. Měl jste problémy při hledání práce? Počátku Takhle, já jsem pokračoval na, dál na doktorantském studiu, takže jsem měl jako náplň, takže jsem si zháněl věci jenom na nějaký částečný, částečný úvazek, protože jsem eh, chtěl to doktorantské studium dodělat a to je samo o sobě jako dost na čas i na tu energii náročná věc. Takže. Eh, Spíš jsem se setkával s předsudky svých vrstevníků nebo starších, že už jsem na tom moc starý, že v tomhle věku že se nedá, začít, nedá s ničím novým začít. Dneska se proto i nazývá je výraz ageismus, vlastně předsudky vůči věku, ale myslím si, že já sám o sobě jsem takovým trochu živým příkladem, že to, ne, že to není pravda. Takže problémy jsem měl, ale musel jsem se tím probít, přesvědčit to okolí, že jsem mílí, že i ve věku 44-45 let se dá začít úplně nová profese. A myslím si, že jsem se v tom oboru docela dobře prosadil. Měli s vaším věkem problémy i zaměstnavatele? Určitě. Určitě. Největší pro... Já si myslím, že to je nějaké obecné schéma, které v tom oboru je. Neměl jsem ani tak problém s geologi samotnými, které jsem velice rychle přesvědčil, nebo s jinými lidmi z oboru, odpadáři a tak dále. Největší problém je, myslím, s personalisty, kteří mají naprosto jasné kliše, že podle, podle nich je snad člověk na 40 už nepoužitelný. Přitom ten současný trend je přímo opačný, že, ten, že potenciál těchto lidí se musí využívat, protože. Ta populace stárne a mladší lidé prostě dojdou a musí se samozřejmě změnit i přístup vzdělávání, i přístup lidí samotných, protože i od svých vrstevníků jsem se setkal se stejnými předsudky, nedělej to nemáš na to, je to zbytečné. Ale je to jenom předsudek. Tady toto. Je to prostě něco o tím pracovat sám na sobě a věřit si a probít se tím. Přesvědčit to okolí. Pojďme se ale věnovat vaší práci. Jak je na tom Česká republika s odpady? Já si myslím, že Česká republika jako celek je na tom s odpady docela dobře, ale v určitých parametrech. Výborně třídíme, Češi jsou velmi disciplinovaní a velmi zodpovědně ten odpad třídí. Horší je následný krok a to je využití těchto vytříděných odpadů, zejména plastových. Papír, kovy, sklo je relativně jednoduché, ty jdou opravdu znovu recyklovat v té podobě, v jaké jsou. U plastů vzhledem k jejich složení, máme celou škálu plastických hmot, tak je tohle využití problematické, obzvlášť materiálové. Část těchto odpadů je možno využít pouze energeticky což bude zřejmě současný, v nejbližších letech určitý trend, budou využívány jako takzvané tuhé alternativní palivo v teplárnách a část těchto odpadů je i sou, už v současnosti přepracovávaná, ale nelze tento odpad zcela využít bez nového surového materiálu z, příro, z přírodních zdrojů a proto 100% recyklovatelnost je z tohoto pohledu značně jako iluzorní. Jaká je v tomto případě perspektiva skládek v České republice? Tak obecně do roku 2030 by neměl by na skládkách odstraňován odpad, který je materiálově využitelný, což je velká část odpadu, který je tam v současné době ukládán. Tento materiál bude. Znovu materiálově přepracováván nebo bude ener využit energeticky jako alternativní palivo. Na skládkách by měl po roku 2030 končit opra opravdu absolutně nevyužitelný odpad, obsahující nevyužitelný materiál nebo minimum energie, čili odpad nespalitelný. Kapacita skládek bude do té doby zřejmě naplněna. Nové skládky už se asi otevírat nebudou a a co bude potom? potom? Potom se uvidí. To je otázka. Může dojít i k nějaké budoucnosti k opětovnému otevírání skládkem s tím, že se do nich nebude ukládat, ale budou vytěženy. Skládky jsou totiž často bývá taková uzavřená skládka, považována nebo prezentována jako krajinný prvek. Ale skládka je Technicky i z hlediska vlastně, eh, legislativního stavba. Stavba, která prostě tam byla do té, do, do nějak, do té krajiny eh, vsazena a která dál musí být nějakým způsobem udržována. V té skládce se potkávají látky, které v přírodě neexistují a pokud existují, tak by se spolu nikdy nepotkali. Takže skládka je takový eh, obří biochemický reaktor. A v podstatě my ani pořádně nevíme, jaké procesy v těch skládkách probíhají. Když jsme hovořili o těch skládkách, na nich vznikají plyny. Jak se využívají? Na skládkách vznikají plyny obsahující metan, oxid uhelnatý, oxid ličitý, vodní páry. Nejedná se o plyny nějaké vysoké kvality. Ten obsah toho metanu je v těchto plynech proměnlivý, není stabilní. Z pravidla, u těchto skládek bývá instalována nějaká kogenerační jednotka, ve které je tenhle plyn spalován a vyráběna elektrická energie. Je to povinnost, protože tyhle skládky nesmí být jako původem emisí do ovzduší a tímhle způsobem, tím spalováním těch kogeneračních jednotkách je tenhle plyn odstraňován. V Olomouckém kraji máme zařízení, kde dochází odstraňování biologicky rozložitelného odpadu způsobem, že je získáván bioplyn s vysokým obsahem metanu. Tento je následně čištěn a energeticky využíván. A tohle zařízení se nachází v obci Rapotí na našem Co obchod s odpady existuje v České republice? Tak obchod s odpady existuje. Je to narůstající jako trend. Dá se rozdělit na takové dvě složky. Ten správný obchod, který vede k využ pozitivnímu využívání odpadu, a potom ten druhý nelegální, který je problematický jak z hlediska životního prostředí, tak i z hlediska. Tržních podmínek, vlastně, že křiví podmínky na trhu. Máme obchod s odpady v rámci České republiky a máme obchod s odpady přeshraniční. Nějaké odpady se z Česka vyváží a nějaké odpady se do Česka dováží. Legálně se mohou do Česka dovážet pouze odpady k využití, nikoli k odstranění. A v případě nějaké živelné katastrofy v okolních zemích se mohou být se souhlasem Ministerstva životního prostředí v nějakém nouzovém režimu přivezeny teda odpady i k tomu odstranění, ale to, to by bylo opravdu jenom v případě nějaké naléhavé potřeby. Jinak je pouze k, k nám dovolen odpad dovážet k tomu využití, ale často se děje, že je sem přivážen fingovaně využití. Ale ve skutečnosti je odstraněn. A to je problém. Vy jste se někdy setkal s nelegálním obchodem? No, máme to jako v gestii našeho oddělení. Se zabýváme i takovými případy. Co podle vás lidé na odpadech přeceňují? Myslím si, že lidé v souvislosti s odpady přeceňují jejich stoprocentní využitelnost, což je v rozporu s fyzikálními zákony a o tom je Přírodovědecká fakulta, aby tohle prostě lidi naučila tímhle způsobem přemýšlet. Jaké jsou další vaše pracovní povinnosti? Tak v podstatě naše pracovní povinnosti jsou definovány několika právními předpisy, a to je zákon o odpadech, zákon o výrobcích s ukončenou životností, obalový zákon a chemický zákon. V rámci tady těchto zákonů se zabýváme tedy odpadu, veškerým odpadovým hospodářstvím, staženým právnickým osobám a fyzickým osobám podnikajícím. A je to široké spektrum tedy od těch skládek, o kterých jsme se zmínili, o vznik odpadu u původců, přeprava odpadu, využití odpadu, odstranění odpadu. Potom se zabýváme výrobky s ukončenou životností, jejich životní kontrolujeme vlastně plnění povinnosti. Osob, které tyhle výrobky uvádějí na trh, až kontrola životního cyklu těchto výrobků, a potom chemický zákon, kdy kontrolujeme dodržování nařízení REACH a CLP, a obalový zákon. Co vás na vaší práci nejvíce baví? Nejvíce mě na té práci baví, když to dobře dopadne pro životní prostředí. Co ekologické havárie v České republice? Určitě většina z nich je naprosto zbytečná. Spravidla jsou generovány nedodržováním pravidel, nedodržováním zákona, nedodržováním postupu, čili jsou tyhle věci zbytečné. To, co se řeší v České republice, je zpravidla prostě nějaká lidská selhání, lidský šlendrián. Armáda České republiky, Česká inspekce životního prostředí, nelegální obchody s odpady. Je to pro vás adrenalin? No teď už jo, dřív ne. Dřív, dřív, byly doby, kdy jsem v práci odpočíval od těch skal a hor, ale v současné době, že té práce je hodně tohle je jiná práce, než jsem dělal v armádě, a ta byla víc taková fyzická, tahle taková duševní, tak se moc těším na víkend, když si zalezu po skalách a pročistím si hlavu. Co dalšího vás baví? No teď, když jsem rád běhal. Před šesti lety jsem měl úraz, když jsem, spadl jsem ze skály a držpachu, tak jsem doběhal, tak jsem se začal jezdit na kole, Přitom jsem celý život kolo nesnášel, Říkával jsem, že cyklisti jsou magoři, protože šlapou i z kopce. A teď jsem se sám stal takovým cyklistou, takže i ta cyklistika na horském kole, protože to je přece jenom takové trošku adrenalinovější a záživnější a je tam taková ta lepší interakce zase s tím okolím, než nějaká silniční cyklistika na asfaltu. Čím se v životě řídíte? To jsem vám řekl hned na začátku, spálit ty pomyslné lodě, na kterých jde Tímto motem se v životě řídí Aleš Novák z České inspekce životního prostředí. Poslouchali jste podcast po přírodě, který připravila Šárka Chovancová. Technická spolupráce Ota Blahoušek.